Jde to teda. Podívej, Marko. My jsme to už viděli ve škole. Vaši milosti, lidé milí, žádám vás o malé vyslyšení. My vám chceme oznámití novou divnou věc pravití o narozeném medvňátku, malém krásném nemluvňátku. Jak se to tehdy všechno dálo, poslechněte něco málo. Že Ježíšek je král nový, nebudeme šetřit slovy.